Ahoj, já jsem Gergon a vítám vás u dalšího dílu PJ Minicraft. Jak vidíte, tak už jsme v novém prostředí, protože sponzoři na Patreonu se rozrůstají, já vám za to hrozně moc děkuju. Aspoň vidím, že to má smysl, že to lidi zajímá, tak jsem zase věnoval nějakou práci, čas, energii do toho, abych to přebudoval do lepšího prostředí. Takže tady nějaká výzdoba, za mnou pak police plná všech možných věcí, které používám. Někdy si třeba uděláme podrobnější exkurzi a mnohem příjemnější, pohodlnější stůl a s trochou štěstí se naučím dělat i lepší, detailnější záběry, abyste víc viděli, co dělám. Pracuju na tom, aby tenhle pořad byl čím dál tím lepší. Tak a dneska ale dotáhneme k dokonalosti naší figurku Yuan Tiho, kterýho teda doplníme o podstavec a o nějaký drobný detaily, takže jdeme hnedka na to. Takže dokončovací práce na této figurce začnu tím, že si připravím zlatou a stříbrnou barvičku. A v podstatě teďka, jak poslední voš udělal takový filtr zelený po celé figurce, tak já vezmu tyhle kovové barvy a zvýrazním znova ty kovové detaily, protože nechci, aby celá figurka byla prostě zamatlaná, ale chci, aby na některých těchto kovových částech byl vidět jakýsi odlesk. To znamená, že oni se tak jako zvýrazněj, budou trošku vystupovat a udělají efekt nějakého odlesku, třeba světla, slunce nebo něco takového na ty figurce. To byl jen takový drobný doplněk, abych zvýraznil některé okraje. Je to podobný efekt, jako když třeba malujete oko a dáte tam panenku, čočku, všechny tyhle věci a pak tam máte jakou tu bílou tečku, jako odraz světla v oku, která to hnedka jakoby zvýrazní, zlepší, zviditelní. Tak stejný efekt teďka jsem dělal právě s těma kovovýma věcma. A potom tady mám tuhle věc, Tundra Basing Kit, což jsou materiály, které se používají na podstavec. A to je to, co jsem chtěl dneska vyzkoušet a ukázat jako takový finální dodatek toho, co použiju. Takže když rozděláte tenhle ten produkt, budete tam mít čtyři krabičky. A v každý je trošku jiný terén, v každý je trošku něco jiného, takže se mrknem, co tady najdem. Na začátku asi bude se všechno sypat. Tak, tohle je nějaký šedý popel. To si myslím, že bude výborný na nějaký spáleniště nebo něco takového. Ale to se nás momentálně netýká. A tady je nějaká tráva. Jemná, spíš taková hnědá sypka. Tohle bude výborná džungle, tu si myslím, že využijem. Tohle je taková nažloutlá tráva. To
tak jako je hustý, má trošku jinou texturu, než jsem myslel. Uvidíme, jak se s tím bude pracovat. Jak říkám, pracuji s tím poprvé. Ještě jsem neskoušel tyhle terény. A tady máme nějakou hlínu, písek, která si myslím, že bude... Dostal se nám do drážek. Která si myslím, že mohla být jakým dobrým základem pro tuhle bažinu. Takže uvidíme, co s tím provedem. Myslím, že tady použiju primárně tenhle hnědej písek a tuhle tmavou hlínu. Oni budou hezky kontrastovat k sobě. Já kromě těchto, tak si pak můžete koupit samozřejmě třeba i celou zelenou trávu. Tu chci použít zase nějaké jako ty figurky spíš hrdinů. Ale na tyhle, dejme tomu záporáky, nepřátelé, NPCčka, zkusíme použít tyhle temnější verze. Tak. Používám klasický bílý lepidlo. Já používám teda Disperkol, něco na bázi Herkulu. Prostě disperzní lepidlo bílý. Zajímavě, jak se to krásně střídá, to hezky kontrastuje, vždycky kousek vyšlapaný hlíny, jako nějaký cestičky a pak ta tráva. Uvidíme, až to zaschne, že se chci zbavit tohohle přebytečného lepidla tady. Tak, tohle je třeba trošku jiný nástroje, ale s pinzetou to funguje skvěle, ta tráva. S pinzetou to funguje dobře a vypadá to zajímavě. Tahle kombinace se mi líbí. Hlavně tím, jak je to tmavě zelená, tak hezky navazuje tu bažinu a ty barvy toho ocasu, toho juanty. A ta světle hnědá, tam je prostě takový kontrast, který tu plochu zelenou rozbíjí. A vypadá to zajímavě. A hlavně v té kombinaci to opravdu vypadá jako země, že tam je nějaká hlína, kámen, písek, něco, čím prorůstá tráva, že to není jenom jedna vrstva, že tam těch vrstev je několik, stejně tak jako na zemích je několik. Jo. A ta původní textura, kterou jsme tam dali, tak tuto sice zakrylo úplně, takže příště, když tam budu dávat tenhle terén, tak tam asi nebudu dávat tu původní texturovanou vrstvu, ale kdybych to nezakrýval celý touhle trávou a hlínou, ale jenom na některých místech, tak by tam samozřejmě mělo smysl. A na místech, kam se nedostanu štětcem, třeba uprostřed, tak tam aspoň zůstala trošku texturovaná kamenná vrstvička a není tam holej černý plast, což je super. Tak jo, juanty je hotovej. V tuhle chvíli já ho považuji za hotovýho. Jsou lidi, kteří ještě figurky nebo modely lakujou.
Takže mohl bych to přetáhnout nějakým lakem. Už je to trošku alchymie. Teda samozřejmě můžete ho jednou předsáknout matným lakem, aby na něm třeba ta tráva a ten terén líp drželi, aby se ta barva tak rychle nesetřela. Já jsem zatím nikdy figurky nelakoval a neměl jsem problém se stíráním barvy. Asi je nepoužíváme tak často, aby jsme to sedřeli. Každopádně třeba to někdy vyzkouším, jaký efekt to na tu figurku má. Vím, že některý to hodně řeší, že třeba dávají jednu vrstvu světlého nebo lesklého laku a pak třeba dvě nebo tři vrstvy matného laku. Jo, je to něco, čeho jsem se ještě nepouštěl, ale třeba se k tomu časem dostanem. Za mě takhle figurka je teda hotová, líbí se mi. Přiznávám, ten zelený voš udělal tu jeho pleť zelenější, než jsem myslel. Dal jsem ho tam hodně, měl jsem ho asi trošku víc naředit nebo použít menší množství. Na samostatné figurce by mě to asi trošku mrzelo. Nicméně, tohle je Yuan Ti a vzhledem tomu, že ho hodlám používat v bažinách a podobně, tak tam si skutečně představuji, že ten Yuan Ti se prostě vynoří někde z bažiny a teďka po něm ta zelená voda ještě stejká dolů. A v takovém terénu, v takovém prostředí je tohle na zelenelá kůže úplně skvělá. Takže já jsem spokojený pro ten účel, pro jaký ho chci používat, tak to sedí perfektně. A možná bych třeba vzal ještě kapku voše a na tu zelenou trávu, na ten terén ho trošku nakapal, aby to bylo ještě trošku víc sladěný o maličko, aby to fakt byla bažina. Ale to už jsou pro takový detaily, kde si u každé figurky člověk si může hrát, jak se mu líbí, jak ho to baví a jak ho to zajímá. Nicméně figurka jako taková teda hotová, doufám, že vás to bavilo, zaujalo. Už nebudu další díly takhle rozpitvávat na 6 nebo 7 dílů, nebo kolik jich bylo u figurky. Budu se snažit vždycky jeden díl věnovat jednomu produktu, jednomu výrobku. A když budete mít jakýkoliv dotazy, pište do komentářů, pobavte se, pokud máte vlastní nápady, názory, barvíte figurky, děláte něco jinak, napište mi to taky. Třeba to vyzkouším v některém dalším díle. Jak říkám, kromě figurek, jak se budu věnovat všem možným modelům, modílkům a tvorbě, výrobě, prakticky všeho, co můžete použít na vašich battle mapách, při vašich dobrodružstvích, pro všechny hry na hrdiny. Možná i bez her na hrdiny se vám třeba bude hodit nějaký tyhle modílky si vyrobit na cokoliv jiného. Tak se mějte a uvidíme se zase příště.